stojí na kopcích, štíhlé a vznešené, a zhlíží dolů do krajiny. Staví se jen v dobách hlubokého míru a za jediným účelem. Poznes člověka a jeho ducha alespoň na chvíli nad povrch země. Rozhledny. Turisty přitahují jako magnet střelku kompasu. Rodinám poskytují cíl procházek, milencům soukromí, putujícím romantikům nezapomenutelné zážitky a všem dohromady možnost vystoupat na vrchol a získat tak nadhled nad krajinou, nad lidmi, nad životem a nad smrtí. Rozhlédni se, člověče, než těj život mezi prsty uteče. Opust svoje rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny. Míříme do Jeseníku, nejvyššího pohoří Moravy. Právě zde bylo v minulosti postaveno nejvíc moravských rozhleden. Cestou do Jeseníků míjíme i část Orlických hor na česko-moravsko-polském pomezí. V Jeseníkách měli až do roku 1945 převahu němečtí obyvatelé. V roce 1881 založili tzv. Moravsko-Slezský sudetský horský spolek, který během 60 let své činnosti postavil celkem 8 rozhleden. Klub československých turistů zde začal významněji působit až za první republiky. Zatímco němečtí turisté stavili především ve vlastních horách, klub československých turistů se zaměřil na oblast předhůří. V celé oblasti bylo v minulosti postaveno 15 rozhleden. Nejmohutnější stála na pradědu. Věž se stavila celých 8 let od roku 1904 až do roku 1912. Byla vysoká 32,5 metrů a 14,5 metrů široká. Uvnitř věže byla restaurace a dvě patra byla vyhrazena pro noclehárny. Jenže slavnostní otevření v roce 1912 se nekonalo. Kolaudační řízení, které proběhlo předtím, prokázalo závažné nedostatky. Kámen, který byl na stavbu použit, byl příliš měkký, takže jim prosakovala voda. Na rozhlednu se sice smělo, ale ubytovna nesměla být provozována. Po roce 1945 se bohužel rozhledně nevěnovala žádná pozornost a tak se 2. května 1959 sama zřítila. Dnešní dominanta pradědu 145-metrový televizní vysílač pochází z ateliéru brněnského stavoprojektu. Projektoval ho inženýr architekt Jan Liška. Jako rozhledna byla veřejnosti zpřístupněna až od poloviny 90. let a z její plošiny vysoké 80 metrů je za pěkného počasí prý údajně krásný výhled. My jsme štěstí neměli. Se musíme držet, aby nás vítr neodfoul. Zkrátka, neporučíme ani větru, ani dešti. Pro nás se stala rozhledna na pradědu noční můrou. Při letu vrtulníkem se hora ukryla do bouřky. Při výjezdu autem jsme neviděli ani na sebe, natož do krajiny. Ještě byl silný vítr. Ukázalo se zkrátka, co k horám, zvláště k těm vysokým, neodlučitelně patří. Zima, vítr a nečekané změny počasí. Možná i proto stojí většina našich rozhleden na kopcích do 1000 metrů nad mořem. Z 80 metrů vysoké vyhlídkové plošiny je za dobré viditelnosti pohled na celé Jeseníky. Na východ lze dohlédnout až k rovinám Hané, na sever pak do Slezska a Polska. S dobrým dalekohledem odtud zahlédnete všechny zbývající rozhledny severní Moravy. Kralický sněžník byl vždycky považován za jistého konkurenta pradědu.
Se svou výškou 1422 metry je jen o 68 metrů nižší. V roce 1899 na něm, těsně za hraniční čarou tehdejší rakousko-pruské hranice, postavil německý turistický spolek působící v sousedním kdysi českém Klacku mohutnou, dokonce o 2,5 metru vyšší rozhlednu, než byla ta na pradědu. Zatímco rozhledna na pradědu nesla jméno Habsburků, rozhledna na Sněžníku nesla jméno německého císaře Bedřicha Viléma. Po válce už stála na území Polska. Dnes po ní nezbyla ani stopa. Jako mnoho jiných doplatila na nezájem a na poměry po druhé světové válce a kvůli havarijnímu stavu musela být v roce 1973 odstřelena. Toto je nejstarší z jesenických rozhleden. Najdeme ji na Biskupské kupě, zvedající se do výše 888 metrů nad hornickým městečkem Zlaté hory. První rozhledna byla na jeho vrcholu postavena už v roce 1890. Byla to však jen jednoduchá, dřevěná, jak se tehdy říkalo, vyhlídková pyramida a vydržela jenom pár let. V roce 1898 byla na vrcholu Biskupské hory otevřena nová, 18 metrů vysoká, tentokrát již kamenná věž, zasvěcená nikomu jinému než nejmilostivějšímu císaři Františku Josefu I. Ještě donedávna se na rozhlednu nesmělo, protože sloužila jako televizní převaděč. Před několika lety však byla opět zpřístupněna veřejnosti a v době, kdy jsme na ní natáčeli, byla v opravě. Dnes, jak víme z tisku, už zase poctivě slouží jak české, tak polské veřejnosti a nabízí pohledy do obou zemí. Na rozdíl od mohutných, možná až příliš velikářských věží na pradědu a Sněžníku, je tato rozhledna na Zlatém chlumu podstatně skromnější, ale o to sličnější. Pochází z roku 1899, a v roce 1999 jí tedy bylo přesně 100 let. Těm mladším bychom měli připomenout, že dnešní sídlo nejmladšího okresu v republice se před válkou a těsně po válce jmenovalo Frýwaldov a jeho lázně, proslavené slavným vodoléčitelem panem doktorem Priznicem, se nazývaly Greffenberg. Na starých pohlednicích si můžeme všimnout hustého lesa na vrcholu, takže věž s výškou 26 metrů byla tehdy opravdu potřeba. Z dálky nad koruny stromů vyčnívala pouze vrchní partie rozhledny, kterou její tvůrci ozdobili vkusným cimbuřím. Dnes už to na vrcholu Zlatého chlumu vypadá poněkud jinak. Zmizel vzrostlý les a původní vyhořelou chatu nahradil malý stánek. Pečlivě udržovaná rozhledna však dál vévodí kraji a nabízí pohledy na město Jeseník i celý náš nejmladší jesenický okres. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoji rovnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny. Tohle je rozhledna Cvilín u Krnova. Lichtenštejnská vyhlídka, jak se původně nazývala, byla postavena v roce 1903. Jméno dostala podle hlavního podporovatele stavby a jednoho z nejzámožnějších majitelů panství na Moravě, knížete Lichtenštejna. Všimněte si oné zvláštní věžičky na vzácné staré pohledici. Sloužila nejen k zastřešení ústícího schodiště, ale poskytovala ještě speciální kruhovou vyhlídku pro ty, kterým nestačil běžný ochos ve výši 25 metrů. Věžička už sice neexistuje, za to věž slouží návštěvníkům Cvilína dodnes.
A tady vidíme další zajímavou stavbu ve Slezsku. Rozhledna a památník Hanse Kudlicha na strážišti u Úvalna. Dnes už jen málo kdo ví, čím se Hans Kudlich zapsal do historie. Jako poslanec vídeňského říšského sněmu přednesl v roce 1848 návrh na zrušení poddanství, čemuž pak opravdu došlo. V rodném Úvalnu mu za to ještě za jeho života v roce 1913 postavili tento mohutný 30-metrový památník, sloužící zároveň jako rozhledna. Dnes je značně zdevastovaná. A přesto, jakoby její poničení dělalo ještě romantičtější a krásnější. Ano, tyto pevné kamenné rozhledny jsou jako někteří lidé, kteří čím více šrámu mají ve tváři, tím jsou krásnější. Lázek není jenom hranice mezi Čechami a Moravou. Lázek je místo, o které se doslova bojovalo, protože tady se střetával český a německý živel. A aby se zachovala jeho česká příslušnost, tak Národní jednota v Olomouci tady zakoupila pozemek a postavila tu mohylu. Takový památník a na něm je deska na počest básníka Svatopluka Čecha. V roce 1912 ještě vedle postavila dřevěnou rozhlednu. To se ovšem pochopitelně nelíbilo zase Němcům, tak památník i tu rozhlednu několikrát zle poničili. Naposledy a definitivně v roce 1918. Za první republiky získal pozemek Klub československých turistů. Rozsáhlou sbírkou, při níž si lidé mohli koupit za korunu cihlu a za padesátník šindel, se podařilo získat peníze na postavení nové rozhledny a s ní spojené chaty. Na počest hlavního organizátora staveb obou rozhleden, zábřeského rodáka a nadšeného propagátora turistiky, byla nazvána Rajchlovou chatou. Celodřevěná rozhledna je stále ještě v dobrém stavu, takže člověk opravdu musí obdivovat fortelnou práci našich předků. Ovšem výhled je poněkud špatný, no máme zkrátka smůlu, není pěkné počasí. Ale třeba, až sem přijdete vy, tak bude hezky a pokocháte se pohledem. Možná, že uvidíte i další rozhlednu. Rozhledna na Suchém vrchu je zajímavá svým řešením a zejména svou mnohoúčelovostí. Byla postavena v letech 1930 až 31 jako přístavba předtím nedávno otevřené Kramářovy chaty, dalšího zdařilého podniku, tehdy velice agilního klubu československých turistů. Věž sloužila jako vodárna zásobující pitnou vodou chatu s téměř 70 lůžky. Po válce sloužila jako jeden z prvních televizních vysílačů. Dnes je rozhledna zavřená a stejně jako celý areál chátrá. A tak vám z ní ani nenabídeme žádné výhledy. Snad jedině ty z vrtulníku. Snad nám to vynahradí tato rozhledna, která stojí na kopci Háj, lidově zvaném Senová, nad okresním městem Šumperkem. Podnět k výstavbě dal v roce 1933 šumperský odbor klubu československých turistů a vojáci místní posádky.
Projektem byl pověřen stavitel Karel Čundrle. Rozhledna byla otevřena 17. června 1934 a pojmenována Štefánikova. Stála bezmála 20 let. V roce 1953 po zásahu bleskem vyhořela. Od 70. let se místní nadšenci pokoušeli o její obnovu. Byl vypracován i model nové 24 metrů vysoké ocelové věže, který však nebyl nikdy realizován. A to je nová, oproti staré rozhledně o 7 metrů vyšší rozhledna na Háji u Šumperka. Na její rozhlednovou plošinu ve výšce 24 metrů se stoupá po 120 schodech. Otevřena byla v září roku 1996. Je paradoxem osudu, že největší iniciátor obnovení této věže, pan Josef Janků, se jejího otevření nedožil. Zemřel pár měsíců před jejím slavnostním otevřením, takže tento pohled z výše 29 metrů mu byl odepřen. Ano, příběhy rozhleden jsou i příběhy lidí. Za stavbou každé z těch krásek se ukrývají lidské osudy. Pohledněte do kraje a pomyslete na všechny ty, kteří nám ten pohled umožnili. Když stoupáme vzhůru na vrcholky rozhleden, není to žádný útěk od lidí, je to jen jiná cesta k lidem. Ke všem lidem, k těm, kteří tu cestu vzhůru vystoupali dávno před námi. Vzhůru na rozhledny, jasná jitra, pěkný výhled. Rozhlédni se, člověče, než ti život mezi prsty uteče. Opust svoji rodnou pec a vydej se s námi někam na kopec. Všechny tvoje problémy, strasti, žaly, migrény ti vyřeší. Jen rozhledny, rozhledny se, tím netají, že nás lidi rádi mají. Planík a kleť, sněžník a dět, tolik krásy prostě nelze nevidět. Všechnu tíhu na duši, všechny slzy osuší ti rozhledna, pohledná. Ochozy, na nich nejsme jenom malí ubozí, z nich lze volat do kraje. Lidi, podívejte, tohle krása je, rozhlédni se, člověče.